Kozojdech k nám přivítala Klárka Vajdíková. Klárka chodí do Zuši, na Housa, do cymbálky, že? Ráda zpívá ve sboru Rosenka a ve volném čase ráda chodí ven s kamarády. Je 12 let, chodí do základní školy Hroznové Lhoty a je v 6. třídě. Když jsme se tak spolu bavili, ona říká, aby jsi chtěl, a bylo to zub, tak chtěl by tady, říká, on je zubař, ne, on je kovář. Takže je to dobré. Mám to dobré, já se přihlásím do tady. Umělecký, přesně tak, já vím, padl jsem na mě, že? Ano. Tak, Klárka bude zpívat, povídají lidé a zdálo se mě zálo. Zdálo se mě, zdálo, že se od hor mráčí a to se černějí. Šohájovi oči, šohájovi oči. Zdálo se mě, zdálo, že se od hor blízka to se černějí.